Čau lidi, tohle auto bude na prodej, je to Saab 9.5 Aero 2.3 turbo 169 kW, je to s papírama, bohužel beztechnický, auto 3 roky stojí. Béžovej kůži. Manuál, 5 kvalt. No je to cca 270 000. Nabiju baterku, zprovozním ho. Má to 2 sady kol. Cena počítám 15–18 tisíc. Jo, bude to prodávaný bez jakékoliv záruky. Stojí to beztechnický. Motor jde nastartovat, bohužel chvilku už nejel. Už to bude umytý. Udělám lepší video, lepší fotky.